Duchy a přízraky lidé často hledají na místech, která jsou poznamenána tragickou událostí, nebo alespoň opatřena dostatečně děsivou historkou, pověstí či mýtem. My vám ale dnes ukážeme pravý opak. Místo, které bylo na tragédii připraveno, ale nakonec zůstalo nevyužité. Místo, které vzniklo pro případ, kdy dojde ke katastrofě, k válce, k rozpadu společnosti, ale které se nakonec dnes pomalu a jistě rozpadá samo. Pojďte se s námi vydat do budovy, která, pokud by se byl naplnil její účel, měla být plná smrti a utrpení. Jenže k tomu naštěstí nikdy nedošlo. Pojďte se s námi vydat do nemocnice, ve které nejenže nikdy nikdo nezemřel, ale ve které vlastně nikdy nebyl ani jeden jediný pacient. Dnes vás vezmeme zpět do doby, kdy sice všichni oficiálně mluvili o míru, ale celá země se přitom intenzivně připravovala na válečný konflikt. Do doby, kdy se sice o katastrofách mluvit nesmělo, ale všichni se na katastrofu připravovali. A ukážeme vám jedno z míst, které bylo nejen na katastrofu nebo válku připravováno, ale co víc, bylo pro válku nebo pro katastrofu přímo stvořeno. Pokud jste chodili do školy před rokem 1990, pak vám asi plynová maska, pláštěnka a případně sáčky a gumičky nejsou úplně cizí. Pravděpodobně jste v nich totiž strávili během tzv. Branných cvičení několik krásných chvil. A možná vám od té doby při vyslovení slova braná výchova naskakuje husí kůže. Bylo mi rozumět, ne? Co by se ale dělo, kdyby tehdy opravdu došlo k nějakému válečnému konfliktu nebo opravdu vážné situaci? Věřte, že pytlíky, pláštěnka a gumičky by v tom žádnou roli nehrály. Ve skutečnosti existoval aspoň teoreticky vypracovaný systém, který určoval naprosto vše. Od toho, co by měli dělat jednotliví obyvatelé ve městech a ve vesnicích, přes povinnosti jednotlivých podniků, až po to, jak by měla vypadat zdravotní péče. A právě jednu ze součástí tohoto systému vám dneska ukážeme. Pojďme si představit hypotetickou situaci. Celou zemi zachvátí epidemie nevídaných rozměrů. Lidé se snaží chránit, vláda situaci úplně nezvládá, nemocnice praskají ve švech, stále víc lidí umírá. Si vlastně asi moc představovat nemusíme. Tak to vezmeme jinak. Přijde živelná katastrofa, válka nebo podobná děsivá událost, při které běžné nemocnice prostě nestíhají. Právě proto bylo po celém bývalém Československu vybudováno celkem 12 objektů. 12 záložních nemocnic, které měly být aktivovány přesně v takovémto případě. Jedna z nich i tady, v Jílovém u Prahy. O takzvaných záložních nemocnicích se často mluví a píše jako o přísně tajných objektech, záhadných stavbách, jejichž účel nesměl nikdo před rokem 1990 znát. Z celé řady článků to tak skoro vypadá, že bychom tady měli najít dvojče minimálně amerického Pentagonu.
jenže to není úplně přesné. Samotné nemocnice samozřejmě utajované byly. Jenomže nesmíme zapomínat, že mluvíme o době, kdy bylo utajované vlastně každé nádraží. Takže když jste si třeba při čekání na vlak vytáhli fotoaparát, tak jste si mohli zadělat na docela velké problémy. Utajit takhle velký objekt pochopitelně možné nebylo. Všichni v okolí věděli, že tu nějaká stavba je. Co se ale tajilo, byl její účel. Nikde jste tak nenašli třeba ceduly nemocnice nebo nějakou směrovku. Jenomže bylo potřeba existenci takového komplexu místním obyvatelům nějak vysvětlit. A proto byla vždycky připravena nějaká krycí legenda. Oficiálně bývaly takovéto objekty označovány jako sklady. A podobná legenda se šířila i mezi obyvatele. Kromě toho, díky této legendě, bylo možné do nemocnice třeba přivážet materiál. Pojďme se tedy podívat, jak vlastně měla taková záložní nemocnice fungovat a jak se lišila od jakékoliv běžné nemocnice. Už když k nemocnici přicházíme, můžeme si všimnout nákladových ramp, které jakoby k ní úplně nepatřily. Jenže třeba právě na nich si můžeme krásně ilustrovat, jak by provoz takového krizového zdravotnického zařízení vlastně probíhal. Počítalo se s tím, že záložní nemocnice budou aktivovány ve chvíli, kdy bude potřeba najednou ošetřit velké množství pacientů. A kdy pacienty nebudou přivážet jenom sanitky, ale třeba také nákladňáky nebo sanitní autobusy. Rampy se z tohoto pohledu mohou zdát jako sice poněkud neobvyklý, ale nijak nelogický příjem pacientů. Samotná nemocnice působí vlastně celkem běžným dojmem. Široké chodby, dvoukřídlé dveře, výtahy pro přepravu pacientů. Vlastně totéž bychom našli v 70. a 80. letech v každé běžné nemocnici. Mimochodem, štítky na elektroinstalaci hlásají rok 1972. Pocit normálnosti se ale změní, když vystoupáme do vyšších pater nemocnice. Dnes není žádným překvapením, že jsou všechny nemocniční pokoje prázdné. Jenomže ony byly prázdné vždycky. Nikdy tady nebyly postele, noční stolky, ani žádné jiné vybavení. Nebo takhle, to všechno tady sice bylo, ale složené ve skladech. A teprve v případě aktivace nemocnice měly být pokoje vybaveny. Stejně tak bychom tu nikdy nenašli ani žádné zdravotnické vybavení, jako jsou obvazy, léky a podobně. To všechno mělo být do nemocnice přivezeno právě také až v případě aktivace. V této nemocnici bychom sice nejspíš našli pár zaměstnanců, kteří se starali o skladové zásoby nebo udržovali technické vybavení. Ale žádný další personál jako lékaři, sestry nebo nějací další zřízenci tu nebyli. Každá záložní nemocnice totiž spadala pod správu nějaké existující nemocnice. Konkrétně tahleta spadala pod správu Pražské nemocnice na Homolce. Většiny místností v této rozpadající se nemocnici už bychom dnes asi jenom těžko odhadovali, k čemu vlastně původně sloužili. Ale u některých místností je to stále vidět na první pohled. Kachlíky na stěnách nebo zbytky úchytů pro lékařské reflektory. Podle toho jasně poznáme, že toto byl původně jeden z operačních sálů. Dnes už tady žádné další vybavení, ale opravdu nenajdeme. Za další místností, kterou ještě dnes dokážeme snadno identifikovat, musíme ale sejít až do sklepa.
Právě ve sklepních prostorách najdeme místnost, bez které se neobejde žádná nemocnice. A tím pádem ani záložní nemocnice. Právě tady měl mít své místo patolog a hned vedle bychom našli místní márnici. Když se dnes procházíme záložní nemocnicí, nejděsivěji na nás působí prázdné chodby i desítky nevybavených prázdných pokojů. Podobně děsit nás můžou zbytky operačních sálů, nebo prázdná márnice a pitevna. Nic z toho nás ale na téhle nepoužité nemocnici, kde nikdy nebyl žádný pacient, nikdy tu nepoužil nikdo ani jedinou jehlu a vlastně tu nikdy ani neukápla ani kapka krve, děsit nemusí. Nejděsivější je na ní její účel. I když mohla být samozřejmě aktivována v případě epidemie, živelné pohromy nebo průmyslové nehody, tak její hlavní účel, proč vznikla, byl předpoklad, že Československo rozhodně nemine třetí světová válka. A jenom díky tomu, že tenhle předpoklad nakonec nevyšel, můžeme dneska prohlásit, ale je tady krásně. Tady, na světě.